Co všechno v dnešním díle uvidíte? No. 530. Nejde tady. Pět je. Ty jsi dobrý. Co je? Jsi tě podkopal. Ne. Jo. Ne. Tak ten boh teďka pode mnou normálně zmizel. Tak čo, teď tady je Michal a Lenny. Nazdarek, zdarek. A vítáme vás u... To klikáte, je to díl. No, to je jedno. Nevíš? Čekej, se ti podívám. No, prostě, a co dnešní díl budeme dělat? Co? Dneska půjdeme do Netheru. Jo, a co tam? Budeme stavět těch, ty, jak se tomu říká, portál. Nether portály. No, a kam povedou? Povedou do vodního chrámu a jungle. Jo. 37 by to měl být. 37, tak dík. Tak jo, a já si tady pouštím stopky. Tohle to je první díl v roce 2017. Len jak slyšíte, to je trošku nachcípanej. Tak jo, čo, já si tady pouštím stopky. Dneska máme pátek 13. ledna, 3 hodiny odpoledne. Len je pátek 13. tak snad nebudeme mít smůlu. No? Snad nespadnu do lavy. Taky se to stalo, ale nejdřív vám zase ukážeme tady pár změn, kterých jste si určitě pár všimli. A vezmu to teda dneska dopoledne, jsem šel do školy. Můžu říct jednu novinu, no? Na kterou jste možná čekali dost dlouho. No. Vyrendroval jsem Hexit. Jsem se k tomu dokopal. Odsopna. Trošičku. Takže možná se můžete čít na další díl se citu a teda změny dneska dopoledne, to je se odstranil ty sněhové kupy, odzdobil jsem strom, zboural věnec a zboural jsem před tom po ohňostroji. Jinak bychom vám chtěli hrozně moc poděkovat Kohasu za k tomu silvestrovskému a vánočnímu speciálu. Ty... Ne, nechci nic říkat, a možná u toho vánočního speciálu si měl na začátku nějaké zaseky, jako jak tam byla ta písnička. No. Je, tak v nějakých částech byl prostě taky zasek, jakoby také škubnutí a po chvilce zase to vypadalo, jak bys si skopíroval jednu věc. Jo. Jo, jak bys si skopíroval prostě jednu scénu a dal ji hned za sebe. To. To vypadalo, to úplně prostě ta melodie a teď prostě jak bys si tam, nevím, prostě nějaké odřeknutí nebo něco takového, jak bych to řekl. Jo. Prostě taky zásek, ne? A teďko melodie a zásek. Nevím, čím to bylo. Na, moje kovárna, tu se tež se mi dost líbí. No. Stejně jako to nádraží, to se vlastně tě líbí mě. No. Tak mě taky se líbí. A potom změna za 17. prosince je, že jsem se dal čestu s minecartama, takhle mi pojeď. Tady se nebyl hrozně dlouho. No. První díl v roce 2017. No. Těším ses? Lenny. Jo. Jo. A potom je tady další změna. No to vám ukážu, až přijedeme. Na to, že... Sakra. Co? Tady v tom vodním to mám... Kolem 35 fps, no 40 fps. No. Tak co? Jsem uvažoval, že bych tu dal v samé rychlejší koleje. To je taky nejde kolem těch 40, no. A tady vidíte tu změnu, taky ze 17. prosince, ještě koukám, musím designovat strop v tomhle tunelu. Dobré. Ne, já jsem to jenom chtěl. Jo. A tady jsem teda takhle zastřešil tu cestu do 17. prosince. Tak se ti to líbí? Jo, dobré. Tak to, no a tam to nahoře usnáte. Nevím, jestli vám budeme chodit, asi ne, co? No.
A tohle je ta naše přehrada. To se padá. Jaký je u vás tolik sněhu? Od minulýho týdne. Jo. Kolik? Nevím. Tak 2 metry asi. Fakt? Ne. Nevím, taky 10-20 centíáků. Ty to buď rád tady, to je možná už 0,5 metru. Buď rád za 20 čísel. No, zase se tady teďka světne. No. Jaký u vás teďka padá? Zamračeno. Tady zamračeno a sype. Říkám, že dá nějak hodně, ale sype. No, prostě zima, no. Jakou si pamatuju z dětství. Po asi 6 letech konečně sníh. Asi tak, no. A sníh, že to netka během 3 dnů nerostalo, jako to bývávalo. A my si fajně říkám, že... Epry. Dobré, doufám, že bude sníh na Vánoce. Nic. A tyko, Vánoce, Silvestr taky a tolik sněhu. Tady na Vánoce napad sníh na Štědrý den. Nevím, že jsi viděl video, co jsem dával. Jo, viděl. Tak jako, tady sníh byl, ale druhý den to zase hnedka roztálo, takže... No, tak teďka to konečně do toho nedruh. Jaký to je? Zase skoro po měsíci tady bejt. Jo? Ne, zvyk. Pomalu už to bude měsíc. Že jsme začali ten vánoční a Silvestr. Tak, kam jdeš? Tak. Nejlepší by bylo, kdyby to šlo na tu žlutou stranu. Na žlutou? Třeba jo? Jaká řeknu z úřadnice, až tam budem. Teda, že to portne. No. Kámo, tady jsem nebyl hrozně dlouho. Takže potřebujeme na... První asi půjdeme do džungle, je to blíž, ne? No. Takže x282 a z-391. X je tu dma. Ale... A z... Plus kolik? 282, ne minus. Takže však x. A to, tam je do plusu x, tudy. Jo, vlastně, dobré. A z, minus 391, což je... Doleva. A druhou stranu? Ne, tam na zelenou směrem. Na zelenou, tak. Počkej. Rony. No. Jak to udělat? Půjdeme po zelený a tam uděláme odbočku rovně, nebo půjdeme po oranžově? Po oranžově, protože na té zelené je strašně moc věcí, jakoby už. Máš tam 3 věci, víš jak? Jasně. No třeba tady to je kolik, tady jsou 2? No. To je takový rozdíl, tam není, no. Ale jak chceš. Tady jsou vlastně do pevnosti doprava, co? Jo, pevnost Bojard. Stejně je peaceful. No. Počkej, kde jdeme? Počkej. Kam jdeš? 200... 28 máme plus? Což je tudy? Ještě 100 bloků tady zapto. Jo, ale nemám souktač. No ale to je pevnost. A to asi bude jedna ta sama. Počkej, 228 x-ko jako myslím. Jo. No to je tam tím směrem. Dobře, tak. Počkej. Kudy? Tudy? Tam tím. Jo, tak. Tak jo. Tohle asi ta stejná pevnost, co? Jsem přemýšlel, jestli bychom to nenavazali tam. Myslíš tam, že jsme udělali odbočku už? Ne, že odbočku, přímo by vedla taká rovinka. Jo, že by tady prostě byla taková křižovatka přímo, jo? No. Tady prostě ty 3 bloky, tak... Jestli to ti chce? Je. Trošku rychlejší krump, co? Tak já to opravím. Počkej, 3 bloky, takhle, dobré. Takhle, ne? Tak, máš torče? Já mám tak. Takže, počkej, že kam tady jdeme první na X, jo. Na X, jo. Já nevím. Snad nespadneš. No, když tak zase staráme to na port. Počkej.
Co? Vem si můj krumpač. Čekej. Pojď ho hodit sem dovnitř, pojď ho hodit dovnitř, řete. No to je jedno. Hop. Ještě něco? Náhodou. A jo, ne. Čekej. Meč mám. Nic. Co máš na meči? Ale to brnko bych ti mohl dát. Počkej, tak. No. Teď jsi to zase sebral zpátky. Mám, něco si sebral. 3, 4, dobrý, mám všechno zbrnění. Ještě něco mi chceš dát, popatku, sekirku třeba. Nemáš na něčem náhodou silk touch? Ne. Kolik jsi vzal z boku? Asi 6 taků. Jo. Takže x-ko ještě nějakých, no. 100 boků. A potom z-ko. Tyjo. 400, skoro 500. Já nevím, dnes se skočíme tady možná dolů, ať nemusíš stavět, si zbytečně ty boky neplejtváš, když tady dole je pevnina. Lenny. Krumpáč ti dám, pozor. Co myslíš, dnes skočíme tady dolů? No, já nevím, stejně bychom to potom kopali tu, takže... No dobře, tak ale... No, víte, že si zbytečně slidka, aspoň ty boky neplejtvá. Pozor stěna, ať tě nežduchne. Před tebou. Do té lávy to by bylo nepříjemný. No, skopí to všechno. Je to jedno. No, dáme ta láva, počkej. Hej, tady prostě levy, to je láva. Vidíš ji tu? Tady ty dva bloky. Jo. Co to je? Tak, tohle bude stačit, bloky nakopaný, tak. No tady ta láva mě tady hrozně znervózně, já ji zastavím. Fuck. Zastavil jsem ji, hele, já jsem ji fakt stopnul. Nebo nestopnul, stopnul. Nice. Kolik jsi řekl 280? 2. To už tam chceš? Jo, dobře. 2. Plus minus, on to nemusí přesně. A Z-ko je minus 391, až do minusu. Na několika. Myslím, že doprava možná. Tudy? Jo, klesa to. Jo, dobré, takže říká 400 bloků. Co to je? To je taková rumka, tak to je dobrý. Škoda, že to nevyšel sem. To je vtipný, co? Až... Ještě tak mám puštění souřadnice, že já to můžu vydat. Káže se mi popravdě trošku laguješ. Asi tím, jak se načítají nový čanky. Já mám taky nutkání. Co? No furt držet shift. Bo já se bojím, že to přepalím dost daleko. A nebo že vyletím, kajsík. Nevýhoda rychlých pumpáčů, no. Ty možná vůbec dám ty točky, já nevím, jak ty, já vidím krásně. Vidíš krásně? No, jo. Světlo. No, nový monitor, no, se pozná. A kolik to má být? Minus 391, takže ještě 300 bloků. A ještě můžeš v klidu kopat. Pak, ten chrám, já se 200 bloků, ještě no 300 dám. Takže se podíváme do nových čanků, kde jsme byli už před zhruba 2 měsíce. Pacha, spouvej. Pacha, to nevyteče vrchem. Neodkopávej to. No počkáš, že to teče, tady to přestane týc rychle. Pacha. Dobrý, ty už to teče. Ty jo, dobře jsem celak. Bacha, další. Nechceš, aby jsem ti možná dal to brnění? Přece jenom s ním aspoň nemůžeš tak rychle. Chytej.
Máš všechno? Jo. Slyším oheň, možná na chvilku vylezeme do otevřeného prostoru, co myslíš? Co pak? Funkce jedním prstem. Fuck. A ještě mi to spálí tuto oči, to snad ne. Ach jo. Tam máme nebezpečná věc. No. Já si myslím, že tam je další, co to je? Aha, místnost. To jo, lidma má místnost. Nevadilo by ti, bych sem se šel trošku tady porozlítnout? Jo, malinko. Klidně. Je to tady totiž zajímá, co tady všechno je. No. To jo. Hej, vypadá to tady celkem zajímavě, to ti řeknu. Prostý. Bacha, to tebou je zase zajít tak, ať ti to zase nežduchne. Ale pevnost tady nikde poblíž nevidím. Ale tady to si vyskrýnuju. Pum. Tak. Co pak? Nic. Díra někde? Ne, já jsem narazil do stěny. Ou. Jak to tam vypadá? No, ty jo. To tady vypadá celkem zajímavě. Co musí jechat? Osmakli, krásně, ta cesta je široká 3. No to už je jedno. Takže já myslím, že narazíme na pevnost, co myslíš? Narazíme na pevnost. Pacha, na tebou je štěrk, který nemá bloky, tak... To možná radši skopni. Dobré. No, spadlo. Pohodě všechno? Nechceš vystřídat? No je dobré. Ještě 120 bloků. Jsme zhruba ve 2/3 teďka, ty cesty. Čekej na chvíli, kopej. Jasně. Tohle ti dám zatím. Tak. Takže já jedu teďka. Up. Někam jsem se dostal, nemám bloky. Oh. Ještě jsem držel shift. Ne, dopadlo dobře. No, tak jedem. 40 fps. Tak. No, pojedu, co mě ty bloky vystačej. Jsem tu. OK. Prokopal jsem se zatím ven a došly mě bloky. Celkem zajímavě to tady vypadá, počkej, tak dobré. No tady už jsem spadl, tak se nic nestane. Tady se pádu bát nemusím, aspoň někde. Pachá láva, jo, tak tam teče tak opatrně. Ale dobrý, tady mimo nebezpečí. Dobrý, tady v pohodě, ne? Nebo co chceš dělat? Já tomu nevěřím. Čemu nevěříš? Co děláš? Proč to děláš takhle? Tak, bezpečnost, nade vše. Ty jo, takový otevřený prostor a žádná netrpevnost. No, teď mě to tam zklamalo, ten Minecraft. Tady bych fakt čekal, že tady nějaká pevnost bude. Čekuješ, jo, to? Jo, ješ. Ale počkej, jakou tam jsme? 380, počkej, čekej, Lenny. Tu,
Tady je 391, tenhle blok. Který, na kterým stojíš, jo? Ano, tady ten, tak. No, vlastně musím kopat, tady tady bude přece taková ta místnostka. Tak, a 300 kolik? 91. To je tady ten blok. Aha, tak kolem toho bych možná udělal nějakou plošinu, ne? Je. Ty vole. Ocha, si nepodkopneš pod sebou ještě. Nechceš kolem toho možná udělat nějakou plošinu kolem toho portálu? Třeba 3x3. Víš co, ať nespadneme, až se budeme portovat, co by byl nějaký jak. No. Dobrá, ještě jeden na druhou. Nevím, jak tam máme široký portály. To je jedno, pak se upraví, teďka udělají zatím takhle. Ať nám vystačí obsidian. Dobré, a nahoru. 2, 3. Tak. A. Nahoře. A slavnostní zapálení. A měli bychom být v džungli. Tak. Bum, já jdu dovnitř. Tak. Trošná na palce. Já bych se smál, kdybychom se zrodili to v našem. Dobré, džungle. Jsme pěkně na stromě. Hej, tak to nás dobře spawnulo. Ej, ale jo. Víš, že jsem plánoval? Ony. No? Tam jedou na té pláži. Co? Ne, tam jsem plánoval, že se spawneme, tam jsou souřadnice, kde měl být portál. No, plus minus nějaký bloky, kaše a to. Hej, ale pěkně nás to spawnulo, co? No. A tam tím směrem někde vzadu je náš chrám. Co děláš? Časem bych to tu nějak fajně ozdobil, víš jak? Jo. A tu bych udělal aj nějakou letní chatku a tak. Co dělá letní chatku? No. Prostě takhle dřevěné molo a tam nějaký baráček. Vlastně. A nebo prostě nějaké baráčky na vodě tam, udělat také městečko. Jestli chceš, tak klidně. Já tady to se fakt povedlo, když se spawnuval na tom stromě, to je fakt dobrý. Se mi fakt líbí. Tak. Ven z portálu. A potřebujeme teďka na... Nejde tady poblíž. X 340. A Z 60... Z minus 535. Zopak si. Ty jsi šel zpátky? No. Čekej na mě. Počkej, tak já nejde tak. Neuděláme to tam od toho portálu, když už tam takhle je. Že jsme udělali odbočku. Podle toho, jakým směrem to je? Já mám tu plošinu, tam se ty souřadnice jí hledaj. Tak to se už nezabije. Takže jedno určitě bude tamhle tím směrem. A to je to X-ko. To je 120 bloků tam tím směrem. A Z-ko je takhle, čili to bude, Lenny. No. To bude tam a pak ještě doleva. Tak nejdeme nejdřív na to Z-ko, ať to máme rovně a potom jenom kousíček doprava. Co myslíš? Rovně a kousíček doprava. Podívej se, kolik je... Počkej, tady je... Tady je Z-ko 363. Ale potřebujeme na Z minus 535. Tak to je tam tím směrem, ale... Tam tím je... Co tam je? No však... Z-ko. No však říkám. Tak to není doprava. Ale já myslím, že jsme tady pokračovali. Tak se dostaneme na Z-ový souřadnice za tím portálem a potom X-ko je doprava. Chápeš, ne? Teďka jsme šli na Z-ko,
na to minus 535 ještě a potom Xko. Nekopej pod sebe hlavně. No. Chápeš to, jak to myslím? Jo. Tak, no to. Ty můžeš normálně projít, to tě neportne. No tím nechci procházet už. Proč? Vidíš, z toho točí hlava? Je, co to je? Stavěcí materiál. Tak hlavně opatrně se myslím nad tou lávou. Dobré. Tak. Přehrát později. Co? Ne, já teďko mě co dělám. Co děláš? Tady to je. A co? No já si něco pouštím, víš? Jo, a co si pouštíš? Písničku. Jako? Tu, co si většinou pouštím. Ten mix? No. Jak jsem ti tenkrát posílal, jsme stavili ty cesty? Jo, posílám. No. Tak, tady je pevnina, že to můžu jít takhle. Slyšíš něco? Ne. Tak. Pětset, 35, takže ještě nějakých 30 bloků. Já tu si to ti chtěl říct, tak já pojď. Tak. Třicet. To jde tady. Pět je. Ty jsi dobrý. Co je? To jsi podkopal. Ne. Jo. Ne. Tak ten boh teďka pode mnou normálně zmizel. No tak to se mi teda ale tež stalo a to ještě nad hlavu, tak budi rád. Já jsem ho tam položil, stojím, chci položit další a tkom dub do lavy. Supportní. No tak čekej. Já byl v příkazech už. To je korona lany. Tak. A to fakt vypadalo, kdyby se prostě ten bok rozpadl. Ne? Fakt, jak ty bys ho odkopal. Tu. Tak to většinou tak bývá. No tak. Díky bohu za to brnění. Díky. A počkej, to možná bude bok nad tím. Zkuste se znovu odkopat. Jasně, počkej. Tak, teď je klid. Jsem si říkal, že najednou podanžovo kolem mě. No, a teďka tady po tom bloku. Pozor. No, dík. Jo, jdeme dobře. Tak. Tak rychle pojď přímo za mnou, kdyby jsem potřeboval celovat, jo. Tak to bude stačit. Ale to bude rychlovka. Ještě je 20 bloků. A budeme tam na tom ostrově, jak jsme někdy říkali, jo. Ale, nevím jak. 340. 339. Pany? No. Tady když položíš obsidian, tady na ten blok, tak tam může být portál. No. Já dělej, pomůžu trošku kopat. Bacha na lávu, jo? S tím kopáním nahoru. Tak, dobré. Já si myslím, že asi stačí. Nebo ještě chceš?
Pozor. Nevíde ti to. Pozor. Počkej. Musím skočit dolů, abych jim dal blok na to. Tak. Dáš tam blok? Jo. Počkej. Tak. Pozor. No. Ne. Můžeš to zapálit. Tak. No, dobře, ještě ho stavět. No, tady na tu stranu, no. Tak. Každý, kdo tady vypadá. Celkem zajímavé, to tady vypadá, co? A měli bychom být na ostrově. Až to dodáme support, ne? Jo. No, krása ostrov. Tamhle je. Chtěl jsi to sem, ne? Na ten ostrov. Jo. Se jdu podívat ještě do kolečka, jestli neuvidím další. A tady jsou dokonce po nějakým skeletonem šípy a kosti. Tu je aj vybuchle po creeperovi. Ty jo. My jsme se možná nekrát na tom ostrově přistáli. Ne, my jsme ještě pokračovali dál, víš? No však jo. Já říkám, že jsme na tom ostrově přistávali, že? Proč jste se tady byli podívat, co tu je. Pěkný ostrov, jak co myslíš? S lesíkem. A tak asi můžeme zpátky. Hm? Máme že to? Můžeme zpátky. Však jo, řekla teď různý jazyk. A se pám, kolik mám natočí, no? Čekej. No, 30 minut teďka, takže... Ještě bych něco robil. A co? Já vím, něco. No, zvládli jsme další úkol cedulek. Tak. Tak čekaj mě, čekej. A jdeme spolu. Jsi to dělal tři vysoký? Jo, už no. Jsem to zrobil. Něco musí být čtyři, protože tam vlastně na tom třetím boku je strop. Takže ještě potom stejně toho bok musíme zvýšit. O, co děláš? Taky tam kodrou. Hej! Máte jít mečem? Nebo lukem? To... Ještě vám spadnu. Tak. A ještě zvedu. Zapaluj to za mnou. Tak co se žrát, už máme tak konečně portál k chrámu. Jo. Já se zapálí sám. Je zapalovat čas, chceš rozbít, co? Nic, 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 nic. A ještě se zapálí sám. Tak. O. Oh. Desmet. Mám tě se střelit? Kde tě zastřelím? A běžíš. Jej.
What? Já to cvakám a o to je zasne. Jo. Jsou zase fóry tohleto. Co je zas... No ještě dělám tu efektivitu. Pes. Pojď, co mám. Stačí, jo? Ej, cedulky! Kde? On schapal cedulky. Nebo ne? Schořilo něco? Fuck. Nic. Tak. Proč s tebou taháš lápis? Tak. No to je sebou jen tak na lápis. No. A jsme doma. No tak. Hej. Dobré. Ježišmarja. Co je? Těžko to laguje, no? Tak, co chceš dělat? A co si vyklidíme věci, ne? Rony. Jo? Proč tam dá tu cedulku? Zpátky. Tak? Abych ji nemusel nosit. Proč? Tak. Tak. Musíme se pojďme nejdřív vyklidit věci, ne? Jo. Tak pojď. Vede tady ta cesta do trhliny? Která cesta? Jo, vede. Hradem tu. Jsem tu nešel dlouho. Jasně, ty ještě tam to ne. Potom schodíš ti dolů. Vlastně vylezeš u víc farmy, co? Jo. Ok, takže co mám? Hodně červenýho šutru. Tak, dobré. A kam ten obsidian teda? Lany. Nether brick, asi tam. Jo. Bude si pamatovat, že tam je. Tak, kde seš? Farmu sklizím. Jo. Mám právě dostat. A jo, ona je fakt dostala. Počkej, tady se to nedobře spáchnu. Koukáš, tak potečeš maličku. A to jsem nechtěl. No, krásně to teče. To je věcí. Nice. No, dobré. Tady se něco buklo teda. Kolik toho už máme? Ty jo. Jo, tady toho je. Tu něco je. No. Je to hodně, co? Kolik máme kaktusů? Pozor. Kolik toho bylo? To nevím. Se podívej sám. Tolik? To je pěkné. A mě by ještě zajímala jedna věc. Vejce. Kolik je vajec? Co musíme dolů, že... Počkej, prvně si vyklidíme inventář.
Já už jsem se vyklidil. Aha, tak čekej. Červené, červené, kde jsou červené? Tady. Já jdu až. Aha, tak moc, druhá průhla. Moc za pět to není. Písek duší dá. Co je písek duší? Soul Sand. A jo, to se jmenuje písek duší. Mhm. To máš v češtině? Ne. Tak jak víš, že se to jmenuje písek duší? Tak jako nám angličtinu trošičku. A clay, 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 clay. No tak jak bych třeba přeložil cobblestone. Kámen. Kámen je stone. Vytěžen kámen. Víš, jak to přijde na Minecraft? Co? Kamenné dlaždice. Vůbec to nevím, jestli to má společného s dlaždicema, ale to je jedno. Tak, no pak to máme bajec. Já jsem před Vánocem musel dávat novou truhlu. No. Ty kráso. Plno? Plno? A slepce? Slepice tam moc právě že není, tyjo. Překvapuje, že tam toho tolik je. Se páš, tak slepic tam moc není. A jestli pak byl dobrý? No. Jste vaječnej. Udělat potom rovnou vývod do slepičí. Moc jich tady toho fakt není jako. Na to, že... Co? To je jedno. Yes. Čekaj. A co? No, že... S farem máme postaráno. Už byl den. Asi za chvilku. Počkej na chvilku, jo? Jo. Asi za chvíli byl den už. Co tady? Nic. A jaké věci tu jsou? Co je to tady, co svítí? Tak. Dobré. No, už bude den. Ten strom ještě nechci skácet. Ten strom je tady do 5. nebo 6. dílu. A nechci ho kacat, to fakt ne. Tak, trošku osvítím. Provizorně. Tak, stačí. To jsme měli, že tady možná dáme jednu takhle, boom. Dobře, stačí. O, ještě jsem. Já už to vlastně stačí. No a ty hráčky si pamatuju, jak jsem to stavěl. No, to bylo příšerný. Hodně práce. Moc práce to bylo. Co to je? Vítejte nový sousede. Ale co jsem si psal já? Proto. No. Tady nic. Tady to tady vlastně ani nemusí být. Tak. Využiju toho. Chvíli mi tady a odnesu to. Jsem tady. OK. Se tady trošku zatím malinko proběh, no. Už to tady máme hodně. Tak. Tady máme natočeno 44 minut, tak.
Co chceš dělat? 46. Já chci něco vyzrobit, víš. A co? Stihneme to? Jo. Co chceš zrobit? Ale tady rozhodně vadí. Kde jsi? Ty jsi šel dolů? Vezu si. Tak, co chceš tam udělat? Vidíš. Máš na to suroviny? Mě zajímalo se ten báze, co dělat. Vidíš. To je to tak těžký říct. No tu seš. Au. To to již neřekneš. Ježišmarja, ta kaplvost. A on se tu spadne. Než mě tak povědět, že se kopeš dolů. Bacha, tam někde není láva. Ani si nerozsvítíš nic. Co tam kopeš? Vidíš. Tak těžký říct. Já něco chci vyzkoušet, víš? Zatím zjistí souřadnice trhliny. Jako tam se chceš prokopat do trhliny? No. A to zase má potom zdesignovat všechno. Jako jak do trhliny, jako v jakým místě? No. Prostě zhruba, já jsem teďkom na úrovni 46. No tak, až nejsem v druhý dělá, že musíš chvilku počkat. Však počkám. No, tak. Tak. Jsem v trhlině. 46 je úroveň oranžového a zeleného skla. Já vím. A jaký máš další souřadnice? Minus 411 a 659. 600, počkej, 59, tak víš kam se prokopeš? No. Přibližně do té chodby, jakoby do zadní, jakoby ze zadu do víc farmy. Jo, a kurma, jakým směrem? No v podstatě se prokopeš do té chodby, ti to říkám. No ale jako, jakým směrem, víš jak? Mám kopat. Jo, možná už vím. Na x minus 288. Takže x by ti jakoby rostlo. No tady to díru, že musíme opravit a možná teďka skočím pro blok a opravíme to. Tak ale počkej, jak ty se prokopeš? Víš kam se prokopeš? No. K tomu schodišti, co vede pod hradem. Pod hrad. Tam se prokopeš. Takže jako to si tam moc neulehčíš, to akorát bude zbytečná chodba navíc. Bo jako já nevím, proč tam kopeš. Prostě taková cesta ve stromě, víš jak. Tak já na tebe jdu čekat schodišti. To bys měl mít za chvilku, to není zase tak daleko. Padesát, no. Já nepokopneš do schodiště, ty vole, to tady budou dvě souběžné chodby, ty vole. Když ta chodba vede po Z-ku 637. Když tady budou dvě souběžné chodby vedle sebe. Kolik jsi říkal, 280? 8. 288? Uhum. Minus, ale. Počkej, chceš to možná navíc do té chodby, teda? Počkej, jaký máš teďka x-ko? Lenny. Já? No? Čekej. Už ti to řeknu. X-ko mám 316.
Sakra, to už jsi 80 bloků mimo. Počkej. Já něco zkusím. Nekopej zatím. Mělo by to vyjít. A, Lenny. Pojď zpátky. Kam jsem se prokopal. Chce schválně pej, kde seš. Počkej, říkám ti nekopej. Já nekopu. To vidím. Jo, ty to zastavuješ tak. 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 Tak, tady jsem to tam překop, no to je jedno. Já to musím jít dozadu. A schválně se to můžeš právě vylezeš, jo? A stop. A když se půjdeš pohledat tam, tak se půjde, kde vylezeš. Znáš to tady? Víš, že jsteš? Jo. Tak se to udělá takové, že by odbočka byla tady. Tu. Tady takhle místo tady těch tří bloků. Chceš to mít tři široký, ne? Tu chodbu. Jsem myslel, že vyjdu přímo někde v trhlině, ale to je jedno. No vyšel bys ve víc farmě. Nevyšel bys trhně, vylezu bys ve víc farmě asi o dva bloky vedle, než, vede tady, než končí tady ta chodba. A tak ale i tak to je dobré, protože když se podíváš, tak v tom stromě jakože to a najednou spadneš někde. Vlastně taká tajná uniková cesta. No dobře, můžeš si bát, tak tady by vedly dvě chodby, dva bloky od sebe. By tady vedly vedle sebe dva... Pane, jo, dobré, já tě chápu. Dobré. Tak, jdeme zpátky. Teď jsi mi teda seknul ve Wheat Farmě, takže ne, kde seš? Chodba. Už se to odbuklo. Už to je dalo. No, tak. OK. Že to bychom měli tohle, no. A jak tam budeš mi propojený, jenom jako žebřík, nebo schodíš tebe ještě do toho stromu? Ne, prostě taky spad dolů. Spát, jak jako spát? Že prostě, no, až budeš do toho stromu, tak ti to řeknu. No já jsem teďka dole pod ním, v té chodbě. Tak se portní. Počkej, kopu. Co kopeš? Chodbu. Však jsem ji vykopal. A já to rozšířu. Proč? Za to, nechceš mi dělat jeden boh široký? Jo. Pozdě. Prostě se teďkom portneš. Čekej. Tak. To se dělá, dodělá potom. Dívej se, prostě, o, potom. No? Ne, prostě budeš jakože takhle. Doufám, že mě to nezabije. Nemělo by. Máš Petrův link. Ačkej. Jo, a prostě jakože takhle a najednou... Bum. Bum. Kolik? 4. Mi zůstali. Tak tam můžu skákat. No, ale jo. Tak. 4? Mi to ubralo srdíčko a půl. A jakože mi 4 zůstali, takže... A však jo? A mi zůstalo 8 a půl. Tak. To rychlosti prokopu jenom. A jak to udělá 3? Ale to vypadá líp. Tak. Dobré, no, tady si vezmu to železo. Tady vzadu to úplně. Tak. No. A zítra máš čas? Zítra... Asi jo. A jaká se tak za původní budu muset jít?
Čekaj, já to zkonsultím takhle, hop. Ne. Tak, zdejme se ještě kopat podlaha. A tady to jsou kope. Tam jsem kopal uhlí jenom. A tady taky. No. A teď tě vůbec jak napadlo, že tady bude taková chodba. Co? Jak tě to vůbec napadlo, že tady bude taková chodba? Příčná lice. Co to je? Stavba. Takže se... No, stavba. A proč jsem si vzal tady to, jako kdybych to tušil. Zkus odhadnout odkaď to je. Takže co? Zkus odhadnout odkaď to je. Ta cedulka. Příčná lice? Cedulka. No já nevím, jaká cedulka. Prostě cedulka. Jak jsem dal tu prázdnou na šukoníček, tak jsem si ji vzal a teď jsem tam napsal stavba. Asi tady ten jenom za kamenou, co? Jo. Tak. 55 minut, tak. Já bych to ukončil pomaličku. Ok, jak se ještě půjdeme vyspat, že bude zase noc. Se partí. Já už jsem venku před hradem, takže už nemusím. Jo, ty jsi šel tím schodištěm. No. Tak je to kratší. Tak. No. Ach, pomaličku se vám to tady prázdní ten úkolníček. Ale taky můžou něco fanoušci vymyslet, co bych jako chtěli, abychom tu postavili a my to tu postavíme a tak. Dobře, že jste to lidi už slyšeli, můžete nám napsat nějaký úkol, co byste ještě chtěli tady na tom světě. Ale ať to není jako něco strašného, jako třeba z horská dráha pro celým světě, jo, Minecraftím. Máte tady 1, 2, 3, 4 zatím, 4 jsou 1, 2, 3, 4. Takže nějaký 4 věci můžete napsat. Klidně jich může být i víc. Nedá, může se to kdykoliv rozšířit, nemusíte být jenom takhle velký. Můžeme to třeba ještě... Ještě 16 těch úkolů můžete, můžete napsat 16 úkolů prostě. A ty nejzajímavější... Prostě vyberem a budeme a zrobíme je prostě. No a někdo říká, že jich může být jen 16, může jich být klidně víc, ta cedule se dá navýšit i nahoru ještě furt. To já bys ty měl potom žebřít, ty vole. Tak. Prý. Proč to omezovat? Prý a teďko, počkej, já tam nevidím, stále tam nevidím. A taky miliard bloků nahoru. Miliardu ne. No, jenom 252. Ani to ne. 200... 200, počkej. 250 nějak. Ne. 204 jenom. No. Jsme 68 tady. Takže 204 bloků. Což je, nevím, pokud to je. Asi něco víc, než je dům pro hora, mám pocit. Že tady nějak kolem 200. Dobré, tak to ukončíme. Tak jo. Takový trošku fantazírování ke konci. Můžeme? Můžem. Tak jo, nějak my to tohle dnešek ukončíme. Děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo. Pokud vám zapomeňte hodnotit, a než vašeho dnes ním přečteme a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čau.